už se to krátí na 30 pěkně pro dědu do kamínek. Všechno najednou. Sekce jsou jinak po metru, takže až se budou dělat metrovky pro zákazníky, tak se to bude řezat rovnou po sekcích. Doufám, že až se tohle odřízne, tak si budu moct popojet ještě dopředu. No ale co je to důležitý pro ty, kteří to dřevo sklízí až v létě jako my, díky tomu, že v zimě nemáme čas, protože produkujeme tu sadbu, tak ještě loni jsem to všechno tahal po jednom, po dvou stromech tamhle z té dálky a ono táhnout dva velký stromy 160 metrů kleštěná v rukou je masakr. Takže jsem navrhnul a nechal vyrobit tohle vozítko a právě jsme to přivezli asi z poloviny plantáže. A už se to krátí. No ale jak je vidět, jak tyto poli jsou křivý, no, takže to není tak jednoduchý naskládat to úplně celý. Tohle byl první pokusný vozejk. Jelo to bez problému, tak uvidíme, kolik naložíme na ten druhý. Právě jsme naházeli druhý povoz. Tentokrát jsme tam toho dali ještě zhruba o půl metru víc. Takže snad opravdu skoro 2 metry. Uvidíme, jak to s tím pojede, no. Vedlo se. Tam se trochu bojím. Jeden. Teď mám plný plyn, ale to se by vzal rychle. Tak jdeš pomalej. To jsou hrozně dlouhý stromy, jsou 15-metrový stromy. Byli, teď mají 12 až 13, jak jsou zakrácený. Ale hlavně je, že to jede. Co to udělá? Tady je sakra hub. Co by to udělal? Nic to neudělá. To je pěkná furka, 2 metry. Tam už jsou totiž i pořádný stromečky. Tenhle ten, jo, on je úplně ve stínu. Tak ten má nějakých 17-18 na pařezu minimálně. To už je tak metrákový strom, když byl mokrý. No paráda. Po 10 minutkách seřezená první část. No a teď musím nějak ošemetně dodělat ten zbytek. Bohužel tady máme málo prostoru, takže vždycky jenom popojedu o kousek a nějak to uděláme. Jedno rovnáš. Co to jde? Teď už je 7 hodin večer, 30 ve stínu, sice stále. Slyšíte to ticho? To je paráda, pantáž. Žádný benzínový motory.